Tak dobré odpoledne, dámy a pánové, máme 2 hodiny odpoledne. Skončila nám přestávka na oběd a měli bychom pokračovat v bodě 8, který byl tedy s bodem 8 a 9 předřazen i hned po bodu 3. Takže já otvírám tady v tom. Neotvírám diskuzi, já budu muset v tomhle bodě předat řízení Jakubovi, protože jsem předkladatelem a povede to slovo, neboli to řízení schůze Jakub Lepš. Tak děkuji. Takže já přebírám řízení schůze po panu starostovi. Prosím zastupitele, aby zaujali svá místa, ještě pořád v sále větší hluk, než umožňuje diskuzi. A pak následně začneme tedy s předřazeným bodem 8. Valná hromada společnosti R Delta a tím pádem bude mít úvodní slovo překladatel pan starosta. Tak, úplný klisal ještě není, nicméně já už požádám pana starostu o úvodní slovo k bodu 8. Valná hromada společnosti R Delta, prosím. Tak děkuji, pane předsedající, za možnost vystoupit s úvodním slovem. Bod 8 byl řádně a včas zařazen na program, jelikož na poslední schůzi, která se konala 31. ledna 2022, ten bod bohužel musel být zařazen na stůl a zastupitelstvo tedy neposvětilo neboli nerozhodlo o tom, že by se akcionář 1, což je městská část s 50% podílem té akciovce AR Delta, která staví areál nových sportů, areálu základní školy Kateřinka, takže by se mělo účastnit té valné hromady. Od toho 2.9. si tuhletu působnost vyhranilo zastupitelstvo, takže zastupitelstvo může, musí, nemusí, samozřejmě je to právně vymahatelné, ale mělo by konat v rámci své povinnosti a mělo by na základě tedy žádosti o svolání valné hromady společnosti, tak by mělo vyslat svého zástupce, měl by to být někdo, předpokládám, z nás a měl by dle přílohy, která je přílohou toho usnesení, hlasovat v návrzích toho programu. Je tam 7 bodů, prezentace akcionářů zahájení valné hromady, schválení programu, jmenování člena správní rady za akcionáře Arabská 2, určení auditora, což je asi nejdůležitější bod té valné hromady, kde máme zákonnou povinnost schválit vlastně auditora k ověření účetní závěrky, pak je tam bod různé usnesení a návrhu usnesení, které máte k dispozici, tedy je, jak má případně ten zástupce hlasovat pro bod 1, 2, 3, 4 a 5. Valná hromada byla řádně a včas svolána v té 30-denní lhůtě a měla by se konat 14.3. v 9 hodin ráno ve sídle společnosti, té společnosti AR Delta, což je tedy Bohdalecká 25. Takže já prosím o diskuzi a následně o podporu toho, aby jsme mohli hájit naše akcionářská práva. Na mě to vše, děkuji. Děkuji za úvodní slovo, otvírám do diskuze. První paní Zdenková, prosím.